chystáme krabici, holky. Tak... You keep me wondering, is our love strong, just like a love song, baby? Věc, kterou jsem objednávala k moři. Don't know what you're thinking, it's like Dobré ráno, my jsme se teď zbudili, zároveň jsem vás chtěla přivítat u tohoto nového vlogu. A tenhle vlog bude extrémně takovej chystací na léto, protože jsem objednávala holkám oblečení na léto, něco k moři, něco pro mě na léto, protože... Já jsem chtěla k moři. No to je jasný. Takže teď jdeme chystat snídu, já si zapiju železo, než nachystat snídaní. Dneska pojedeme k Terce, protože tady u nás nechala auto, protože nebylo dobře a vlastně jí domů Adam. Takže teď jsme po jízdní a spojíme to, že jí pojedeme vrátit auto a zároveň půjdeme tam k ním do přírody. Takže akorát ještě mě teda mají dneska přivést boty, tak právě akorát nám nepíšou to časový rozmezí, takže nevím, jestli na to mám nějak čekat, nebo mi to někde hodí, ale tady s tímhle dopravcem nemám úplně zkušenosti, takže vlastně nevím, jak oni to řeší, když vás nestihnou. Tak se ještě podívám, jsou nějaké další informace, nějaký blížší, prostě abych věděla, jestli tam je ten čas, nebo ne. Takže my jdeme chystat snídaní a pak budeme chystat sebe. maybe it's harder for me. Oh, harder for me. Maybe we're over it, or maybe just lovers, 'cause under the covers, baby, you're showing me how to be fearless so no one can hear us. You're throwing the pillars through the floor. Now put your loving on me. Yeah, loving on me. Maybe you won't see me get emotional, and sometimes I pretend I'm just above it all. But I want you lying next to me. Yeah, I want your body too. Yeah, body too. And baby, please don't think I run away from you. It's just sometimes I get scared away from you. It's just sometimes I get scared to dive in. Holkám včera došlo HMK, jsou to teda jenom věci k moři nebo k bazénu. A ještě Ano, a ještě budeme objednávat vyloženě letní oblečení, ale ještě si to chci dát nějak pořád dokupit, takže teď vám ukážu tady to vyloženě vodní oblečení. Tak, teď jsem to tady všechno vybalila a vzala jsem holkám tady ten jahůdkový vzor a tady ty růžové proužky. Chtěla jsem jim vzít právě tady ty trička, to jakoby 50 ochranu, což mi přijde fajn i skrz to, že to dítě nemusíte furt matlat a prostě mi to přišlo úplně jako skvělá věc, takže jsem jim vzala takhle jedno tričenko s dlouhým, takovýhle plavečky s volánkama, ty kloboučky jsou taky právě s tou 50 a ještě tady takhle plavečky jahůdkový, jakože přijde mi to naprosto roztomilý a krásný a takový extrémně dětský. Každá má takhle prostě jedno to tričko s tou 50 a nejlepší jsou k tomu tady ty moje chlupatý ponožky, to má vyloženě letní vibe. Tak mám z toho úplně radost a strašně se mi právě líbí ta kombinace těch jahůdek s těma proužkama, že i třeba, i kdyby měli ty plavečky takhle pod tím tričkem,
tak mi to přijde prostě úplně extrémně roztomilý, tak z toho mám úplně radost. A ještě vám ukážu druhou část balíčku. No a pak mě naprosto zaujalo tady to pončo z Frotte, že si to ty děti hodí jakoby přes sebe. Mně to přišlo tak strašně roztomilý, jak to prostě je jahůdkový, má to takhle i ty lístečky. Je prostě byl dvě malý jahůdky, je to strašně moc takový příjemný, jemňoučký. Si myslím, že to bude úplně super. Jo, zkusíte si to všechno. Já jsem to teď jenom naskládala na věšáček. Ježiš, to je tak roztomilý. Prostě ještě jak to mají vždycky jedna malý, jedna velký. Úplně jsem z toho nadšená. Je to extrémně dětský a extrémně letní. Mám z toho fakt obrovskou radost. Dneska je 14. května a je brutální zima, tak tady mrznu, vzala jsem si chlupatý ponožky, pořád jsem se oblíkla, protože jakoby tohle, co se teď děje, je fakt nemilé. Mají být krásný teplý dny a ne přes takový mordor. Ale zase na druhou stranu toho asi dneska využiju. A pořádně tady uklidím, protože jsme včera byli úterky, hrozně jsme si to užili, byli jsme venku, vyšlo nám i hezký počasí, že jsme nezmokli, protože tento týden je celý takový hodně upršený a chladný. Takže včera i svítilo sluníčko a bylo i docela příjemně. Já jsem nám teď tady všem šla udělat kafíčko. Na zahřátí už jsme teda po snídani. Teď si myslím, že je třeba tak 9 hodin. A dneska prostě budeme mít takový hodně domácí den. Já musím poskládat horu prádla, která jsem mi tam nakupila. Trošku to tady pouklízet. A dneska budeme mít prostě takovou domácí pohodičku. A prostě toho využiju, že není úplně pěkně. Teď nevím, jestli jsem si tam dala to kafe nebo ne. Zjistíme to. Jo, dala. Tak. Malý tej. Máte tady ty kafička? Obráceně? Máte to tak obráceně. Držíš? Pevně drž, jo? Maris, máš to obráceně, počkej. Takhle to patří to brčko. Tak, aby ještě si s tím hačnout, jo? No, a co mě na tom štve úplně nejvíc, že jakoby nejde zatopit, protože tady ten barák prostě není jako zateplený a stačí fakt, že je tady, nebo že je venku 15 a méně stupňů a tady to strašně jakoby prochladne a mně prostě přijde, že tady je pak vždycky v závěru větší zima než jako venku, což je jako hrozný. A taky si říkám, jako kdybych si chtěla zacvičit doma hot pilates, tak nemůžu, protože nemůžu zapnout topení. Což samozřejmě bych neudělala, že jo, ale prostě chci mít tu možnost si zapnout topení i na jaře. Sakra. No. Kafíčko zachrání vše. Já jsem si teď ještě na rohlíku vzala na zkoušku tady to kafe, protože tam právě neměli od toho Fadras, ale zatím se tomu žádný jiný, Terka to píše, máš doma ještě nějaký knihy? Jo, mám. Zatím se tomu žádný kapslový kafíčko nevyrovnalo, protože to Fadras má úplně přesně tu chuť té kávy, kterou já si jako představuju. A je prostě úplně nejlepší, ale teď tu neměli, takže jsem zkusila vzít tuhle.
není špatná, ale za mě je málo kyselá prostě. Já mám radši, že to kafe takový kyselější a víc prostě citrusový. A Terka mi dala na zkoušku ještě taky od nějaké značky, už nevím, jak se to jmenuje. A takhle i přesto hrozně skvělý. Teď jsem si ho udělala, tak ho jdu vyzkoušet, jak bude chutnat, ale doufám, že co nejdřív doskladní to kafičko, to Flathers. A hlavně bych strašně ocenila tady mít kávovarna zrna a kupovat si prostě ty zrna z těch kaváren, kde mi ta káva chutná. Tak třeba se to podaří. Jako chuťově je to kafe dobrý, ale pořád já bych ho potřebovala trošku víc takový jako ovocitý, citrusový. Voní hezky. Zabalit knížky pro vás. Teuška mi chtěla pomoct, takže to uděláme dneska společně, že? Ano, Dáme si knížky bokem, ať se... Prvně nachystáme krabici, holky. Tady vy vyloupněte ty... Taky ťupneš, malý? Super, a ještě tady jsou dvě. Jedna, malinka druhou. Tak, super. Tady to takhle ohni nahoru. Zkontrolujeme knížku, jestli je v pořádku, jestli někde není nějaká poničená. Jsme dělali společně, že? Můžu se podívat na to? Tak já ti pak dám nějakou naši, jo? Ať tady to neponičíme. Tady napíšu. Yeah, body too. Will you be my ride or die? Around all these people, we'll try to be someone better than you and I. Posing for pictures, but Podobnou nobody teď, protože jsem listens. objednávala právě už nějaký věci k moři a chci vám to tady ukázat. Tak jdeme na to. Jako první tady mám věci z H&M, jak pro holky, tak pro mě. Pro holky je tam úplně jakoby minimum, protože jim má přijít vlastně H&M zítra, první balíček, takže vám ukážu jenom, co jsem tam teď vzala. Pobrala jsem tam, byly po dvou takhle kloboučky. Jeden je takovej kytičkovaný a druhý jenom růžový a mají trošku jakoby větší ten kšilt, což mi přijde fajn, hlavně na tom zátylku, že to trošku cloní i tomu krku. To mají samozřejmě obě dvě stejný vždycky. A ještě jsem jim vzala takovejhle roztomilej, bílej klobouček, takovej lehoučkej úplně. Hrozně se mi líbí ten vzor. Takže takhle ještě jeden jednoduchý. A pro sebe jsem si tam vzala dvoje plavky, protože ty plavky jsou tak krásný. Byly za pršek za 359 korun. Takovýhle kytičkovaný. Taky se mi strašně líbil ten vzor. Tyhle jsou klasický za krk a na záda. To je vršek, spodek vypadá takhle. To je spodek. A jako druhý jsem si vzala takovýhle růžový s takovýma volánkama. Ty jsou úplně dokonalý. A oni mají takovýto zapínání, že to máte jako klasickou jakoby podprsenku a pak to na těch zádech, nevím, jak vám to ukázat, ale myslím, že to chápete, že to má jakoby klasický ramínka a pak se to vzadu ještě zaváže. A ježiš, ty jsou prostě, miluju, jak mají ty volánečky a tu barvu. A takhle vypadá ten spodek, ten je takovej zajímavější než na těch prvních, ale to dělají takhle, že jsou s volánkama a vzadu mají takhle to řasení jakoby na tom zadku, což dělá fakt hezkou
postavu a klasické šňůrky na bocích. Takže toť haul z HMK. A potom jsem vám chtěla ukázat ještě jsem vám chtěla ukázat věci, co jsem objednávala na Nofínu. A jako první jsem tam objednávala tuhle termosku půllitrovou. Strašně dlouhou dobu jsem přemýšlela nad tím, že bych chtěla holkám pořídit od B-boxu ty jejich věci, nebo minimálně ten boxík a tu termosku. Ta termoska to je prostě naprosto skvělá věc, jak může dát studený pití a krásně drží tu teplotu, tak v zimě naopak nějaký čaj nebo něco. Navíc je nerezová a má to pítko, že se nemusí naklánět to pití, což je taky velká výhoda, protože z toho budou pít teď momentálně obě holky, proto jsem brala i tu větší, aby jim to stačilo a aby jsme nemuseli sebou tahat 1000 lahviček. A pak jsem jim tam vzala tady ten obří svačinový boxík. Strašně se mi líbí, že je to prostě velká krabička. Takhle to vypadá. A mají tam i... mají tam právě i tady tu chladící kapsičku, kdy to pak drží to jídlo prostě v chladu, což mi přijde úplně super. Má to tady i tu rozdělovací přepážku a myslím si, že je to tak akorát velký. Tady to má i jakoby těsnění, aby to nepropouštělo mezi těma přihrádkama. Takže obrovský boxík, ten my potřebujeme, protože holky jsou papánci, takže teď máme plnohodnotný boxík, který nám snad bude stačit. A potom jsem tam brala věci na opalování. Tady tyhle dva opalovací krémy, 50, jeden je vyloženě krém a toto je spray, ten jsem vzala, že to budu mít vždycky s sebou a holky tím prostě přestříkám. Je to normálně minerální opalovák, takže toto, navíc mají krásné to balení a vzala jsem jim tam právě i takovej spray po opalování, ten by měl být právě jako na sklidnění a pořádnou hydrataci té pokožky po tom sluníčku. No, takže to je všechno teďko z toho, co zatím jsem k moři pořizovala a příště vám ukážu zase další věci a Walk away, walk away. Maybe you won't see me get emotional, and sometimes I pretend I'm just above it all. Zeusneš si s malinka. Náška, nevím, jestli s tebou můžu natáčet vlogy. Ani, zeusneš si malá. Tady teď táta skládá nádobí. Jo. Ne, neskládá. Co pizza? Skládám. To dělám pořád. Který ví, kde všechno má. Ale jak jsem byl teďka v tom Albertu, u těch kluků v tom Modolině, No. tak jak tam odešli ty lidi, tak v tom Albertu normálně běhali myši. Nekecej. Jako vážně. No. Přísahám. Zvlášť si se, a to je normálně co mám. Co? Proč to nenatočil? Nenapadlo mě to točit. Srandu, to nemůžu. A on mi říkal, a ty si jak ten kamoš, no. Ty si jako myslíš, že v těch obchodech jsou myši. Jako nepřemýšlel jsem nad tím, a tak jako asi je právě jako... A on má vylezla pod regál, podle mě jako oni, jak tam jsou ty lidi, tak nelezou. A jakmile je klid, tak vylezou si tam do těch mouk a... On je ten, co tam byl s ním, ten jeho partner. Tak on nemá rád tady ty různý problémy. Yeah, I want your body, body, body too. Yeah, body too. And baby, please don't think I'm
My jsme teď akorát dorazili z venku a já jsem si povyzvedala dalších pár balíčků k moři a i vlastně něco, co budu používat i mimo moře určitě. Jako první jsem si objednala nerezovou termosku, protože v 90% na ven mají pití děti a já ne, i přesto, že poměrně dost piju normálně, tak když vyrážíme ven, tak v 90% prostě nemám pití sebou. Takže jsem si pořídila takhle krásnou nerezovou termosku. Je od Aury a je úplně nádherná. Je takhle na ten závět, úplně jednoduchá a strašně se mi líbilo, jak má ten světlý to zavírání a má tam takhle gravírování. Vám to pak ukážu ještě zblízka. A pak jsem si tam brala ještě takovouhle plážovou tašku nádhernou lněnou. A ještě takovouhle takovouhle malou taštičku na nějaký drobnosti. It's just sometimes I get scared to dive into it. I want you lying next to me. Yeah, I want your body. Další věc, kterou jsem objednávala k moři, je tady ten UV stan. Je poměrně velký a přijde mi to jako úplně skvělá věc, nebo takhle je velký. Takhle není zas tak velký, je to úplně lehoučký a přijde mi super, že se ty děti mají kam schovat a že to má tu UV ochranu. Tak to zkusíme rozdělat a podívat se na něho, jak vypadá. Holky dostali tady nějaký tetování jako dáreček a já jsem si tam brala 50 SPF na obličej. Ten stan je poměrně prostorný, že se tam klidně můžeme schovat i my. A je úplně mega roztomilé, jak to má ještě tady ten voláneček a ty jahůdky. Má tady na sundání takový okýnko, který tam jde takhle jenom na sucháč zase připnout zpátky. Tady to má nějakou mini kapsičku a je to úplně boží. Já jsem si akorát objednávala nějaké věci na léto z HMK, ale z nějakého nepochopitelného důvodu se mi podařilo objednat si třeba jeden typ trička 4x a jeden typ trička 2x, takže teď půjdu vrátit nějaký to oblečení zpátky, protože rozhodně nechci mít jako 4 stejný trička a ještě půjdu vrátit jedny lněný kraťase, které jsou až příliš průsvitný. To bych neunosila a hrozně by mi to vadilo, takže půjdu tady vrátit nějakých 5 věcí do města a pak vám teda ještě ukážu, co jsem si tam objednala. Objednala jsem si takový hodně jako jednoduchý věci, nějakých pár lněných věcí, protože mi to přijde úplně skvělý na léto. A ještě takový krásný sandálky, z těch jsem úplně nadšená. Trošku mě mrzí, že je tam neměli ještě v té béžové, protože já bych si klidně vzala 2 stejný, protože mě se to tak strašně moc líbí. Jsem si to zkoušela právě k těm lněným kalhotům nebo k oblečení a vypadá to moc hezky, takže vám to tady pak ukážu a teď budu se oblíct, obleču holky a vyrazíme, protože já vždycky, když to nevrátím hned, tak se mi pak nechce, nebo na to zapomenu, takže to rovnou vezmem a půjdem to vrátit. Já vám teda to oblečení teď jenom v rychlovce ukážu tady na posteli. V pozadí možná bude slyšet pračka, tak za to se omlouvám. A jdem na to, zase tolik toho není. To určitě uvidíte v nějakém vlogu přímo na mě to oblečení, ale teď se mi to nechce všechno převlíkat. Tady ty trička jsou teda z dětského oddělení, beru si vždycky 170 a krásně mi to sedí. Bylo to balení vždycky po 2, že bylo takhle bílý a růžový a pak bílý a modrý. Je to úplně klasický bavlněný tričko s krátkým rukávem. Ty se vždycky hodí.
Toto je teda taky z dětského oddělení, je to takhle tričko na ramínka a má to na straně tady to řasení s mašličkou, vypadá to moc hezky, oblečený, taky takový jednoduchý kousky, po to teda každý zvlášť a hrozně moc se mi právě líbila klasicky bílá a tady ta světle modrá. A poslední kousek, který mám z dětského, je tady to tričko s krátkým, má to takový krásný kytičkový vzor světle modrý a zase to má to řasení po stranách. Už to není tak dlouhý, ale mně se to oblečený hrozně moc líbí a z minulého roku mám právě taky tady to tričko s krátkým, akorát to má trošku jiný ten vzor, má to růžový kytičky, ale už je takový zapraný, tak ho nosím spíš na doma. Tady to tričko už je normálně klasický jako ženský, je to taková světle žlutá, tady to asi vám moc nenasvítím, je to prostě taková ta máslová žlutá, žebrovaný, tady to mám strašně moc ráda. Taky mám od nich tady v té variantě 2 trička béžový a růžový, ale taky už je mám snad 2 roky, takže už podle toho vypadají. Jako další jsem si tam vzala tady tu lněnou košili krásnou růžovou pruhovanou. To využiju podle mě celý léto jako takový ten přehoz, že třeba pod tím budu mít tílko, nějaký kraťase k tomu nebo prostě jakkoliv, je to prostě klasická košile, ale na mě upřímně moc košile nelíbí, ale ta varianta, že bych ji měla celou dobu rozeplou a měla pod tím právě nějaký to tílko a ty kraťase, se mi hodně líbila, anebo to využiju právě k moři, že pod tím budu mít plavky a bude to jenom takovej můj jako přehoz. Schválně jsem si ji vzala v M-ku, abych ji měla takovou víc oversize. Je to, teď koukám, že to je nějaký vytahaný. Ne, to je nitka. A je to prostě příjemný, prostě je to len, takže tím člověk nikdy nic neskazí. Další tady mám kraťásky, taky normálně pro ženy. Tady ty lněný jsou tak akorát tlustý, že neprosvítají. Tady ty knoflíčky jsou podle mě jenom jakože fejkový, podle mě. Má to takovou gumu v pase, hezky to drží, jsou příjemný a jsou malinko delší, což mám ráda, že to nekončí jakoby hned pod zadkem, že mám třeba do čtvrtky stehen a jsou neskutečně příjemný a vypadají moc hezky na postavě. A poslední kousek oblečení jsem si vzala úplně jednoduchý lněný kalhoty na zavazování, jsou fakt jakoby dlouhý, jsou širší, takže je to extrémně příjemný, myslím si, že úplně skvělý kousek na léto a hrozně se mi líbí i ta barva a krásně sedí, taky dělají moc hezkou postavu a ku podivu na to, že jsou světlí, tak taky nejsou průsvitný. A na závěr vám tady ukážu tady ty dokonalý pantofle, které se mi fakt šíleně moc líbily. Oni je měli ještě v černé, v béžové a v té béžové jsem to absolutně nestihla koupit, to bylo hned pryč, úplně se si furt dávala připomínat a pak tam úplně na poslední chvíli hodili tady ty v té růžové, což jako toto je úplně extrémně moje barva. Přijdou mi i hodně takový letní, líbí se mi, jak jsou takový trošku jako nedokonalý, dá se to všude krásně stáhnout normálně, že toto je jenom jakože na ozdobu, takže si to člověk postahuje podle své nohy a oblečený vypadají fakt skvěle a zkoušet. Dobré ráno, teď je asi 9 hodin a já se tady jdu v rychlovce jenom trošku namalovat, protože nestíháme, nebo ne nestíháme, my si prostě musíme jenom pohnout. Budeme vyrážet na výstaviště, je tam výstava minerálů a protože je dneska úplně venku odporný počasí, tak si myslím, že je úplně značka ideál zalézt někam dovnitř. A ty minerály jsou vždycky hrozně hezký. Myslím si, že se to bude líbit i dětem, protože se to samozřejmě bude třpitit, budou tam nějaký určitě zajímavý
věci. Já se na to hrozně těším, já to úplně miluju a strašně dlouho jsem na takové výstavě nebyla. Naposledy, podle mě, jsme byli na výstavě, když Emči byl podle mě necelý rok nebo rok. Takže už je to fakt dlouho a teď je to na brněnském výstavišti, takže jsme si řekli, že tam zajdeme, pojedeme tam i s babičkou a s tetou. A moc se na to těším. Doufám, že po cestě teda moc nezmoknem, protože prší fakt dost, ale nějak to zvládneme. Pak možná půjdeme někam na obídek, na kafíčko a užijeme si tady upršený den. A jsem ráda, že aspoň máme mít takovou nějakou zajímavou aktivitu, že nebudeme sedět doma. No a já se prostě musím rychle nachystat, oblíct holky, oblíct sebe a vyrazit. A určitě vám o tom něco natočím. I want your body, I want your body, yeah. Oh, and I want your body, you know I want your body. Don't know what you're thinking, it's like I'm sinking deep underwater. Maybe it's harder for me. Oh, harder for me. Maybe we're over it, or maybe just lovers, 'cause under the covers, baby, you're showing me how to be fearless, so no one can hear us. You're throwing the pillars through the floor, now put your love in. Tak, holkám teď přišlo HMko, věci na léto, tak vám to tady ukážu a bude to takový velký letní haul dětský. Strašně moc se na to těším, protože je to extrémně letní. Jako první jsem tady vytáhla tady ty jednoduchý trička, takhle s ovocíčkem a vzala jsem mi rovnou dvakrát, takže mají jakoby tady těch 5 a ještě jednou 5 stejných, protože se mi to moc líbilo, nechtěla jsem tam vymýšlet zase nějaký další prostě vzory nebo něco takového, takže toto jsou trička s krátkým, úplně klasický trička s krátkým, ten střih prostě úplně obyč trička, ale moc se mi líbilo, že na tom jsou právě ty ovocíčka. Jako další jsem brala big shorts, taky po 5 a to jsem teda brala jenom jedno balení, protože mi přijde, že ty kraťásky nebo celkově ty kalhoty nebývají tak jako na ráně a tak flekatý jak ty trička. Holkám beru komplet zase všechno oblečení stejný a vzala jsem tam i tady ty sandálky, které kupuju snad každý rok, jsou jako dobrý, jsou lehoučký a hezky sedí. Takže letos jsem vzala takhle barevný s ovocíčkem, s mrzlinkou, úplně nejvíc roztomilý, kouzelný. Tady ty krásný lněný kraťásky, které jdou zatáhnout v pase. Boží. Další šatičky s jahůdkama. No a úplně poslední tam měli zase tady ty jednoduchý šatičky a měli takhle po 3. Jsem vzala tady ty, mají tam různé varianty těch šatiček po 3, ale mně se líbily nejvíc. Tady ty mají tady hezky proužkovaný kytičky a tady ten vzor, z toho mají holky a i trička s dlouhým, takže to je poslední věc pro holky. No a úplně na závěr tady mám jenom deku plážovou, nebo potom využijeme třeba i na nějaký pikniky, sedání venku s dětma v parku. Tady tu krásnou jarně-letní dečku. Úplně boží. Kde? Já tady teď akorát stříhám Adovi video na YouTube. Každopádně z toho mám hroznou radost, protože mi to přijde extrémně zajímavý, že vás vezme takhle do práce a bude to další content pro muže, protože muži určitě mají málo contentu na co
se koukat na YouTube. Takže všechny vaše muže zaktivujte, ať se jdou podívat na ty videa. Já si myslím, že to bude bavit hodně lidí. Přijde mi to zajímavý se takhle podívat do toho zákulisí té práce a hrozně se na to těším, až to bude vydaný. Máme nějaký chlapy, kluky, tak tak vám tady pak dám odkaz na jeho YouTube kanál a běžte ho tam podpořit, protože si myslím, že to fakt stojí za to. No a já už se tady taky s vámi pro tento vlog loučím. Doufám, že se vám vlog líbil. Určitě nám tady nechte nějaký like. Nezapomeňte nás odebírat, protože to moc podpoří náš kanál. Uvidíme se u dalšího videa. Mějte se krásně. Hey, loving on me.